Jak si nebrat věci osobně, dneska Coffee Edition. Všimli jste si toho, že šťastní lidi vás většinou podpoří? Opravdu atraktivní lidi vás pochválí, jak vám to dneska sluší? A opravdu úspěšní lidi ve svých oborech vás naopak podpoří, že jste se vůbec do toho pustili, jaký máte nápad a jak jste pracovití. Trošku paradox. No a většinou ty, co nemají co nabídnout, anebo prostě nejsou tam, kde chcete vůbec být vy, že byste si to jejich místo ani nevyměnili, tak to jsou přesně ty lidi, co vás nejčastěji chtějí srazit dolů a trošku vám vzít ten vítr z plachet. To vaše nadšení, tu vaši sebejistotu, zkrátka trošku narušit a stáhnou vás zpátky dolů, tam, kam podle nich patříte. Jakmile si tohle ale uvědomíš, tak si přestaneš brát věci osobně a zjistíš, že to vůbec není o tobě, ale hlavně to vypovídá něco o nich. Protože lidi, co jsou spokojení sami se sebou, mají to v sobě srovnaný se svou prací, se svýma vztahama, s tím zkrátka, kde v životě jsou, tak ty vás nikdy nebudou hejtit. Proč by to taky dělali? Takže uvědomte si to, že to není o vás, je to hlavně o nich a o nějakých jejich představách a o pochybách, které si oni do vás sami projevují. Protože nemají možná takovou odvahu, jakou přesně máte vy. A vás.